Priatelia, zdravím vás, ja som Stanka Maťugová, istý ma poznáte z cestovky Objavuj svet. Už 10 rokov sprevádzame našich turistov po zemi, robíme krásne poznávacie zájazdy, vždy v malých skupinkách, máme individuálny prístup a momentálne sme na prekrásnej Sicílii, slnkom zaliatej, divokej Sicílii. Toto je Maťka, to je naša lokálna partnerka, ktorá vám niečo porozpráva, prečo navštíviť práve tento krásny kus zeme. Ahoj, všechny vás zdravím ze Sicílie, ze západní Sicílie, z oblasti Trapany. Právě se nacházíme pod olivovníkem mezi vinicemi. Já tady už žiju 8 let a můžu říct, že tato oblast mě uchvátila především tím, jaký je tady klid, jaká je tady nádherná příroda, krásný azurový moře, je tady plno možností, co poznat, krásné antické památky, chrámy. Jsou tady krásné přírodní perly, to znamená, jsou tady přírodní rezervace s nádhernými skrytými plážemi, bez turistů, přitom všechno velice dobře přístupné. Máme tady termální lázně Segesta a u toho antické divadlo s chrámem. Máme v programu přírodní rezervaci Zingaro, kde kromě nádherných procházek jsou i úžasné pláže. Máme v programu městečko Marsala a Salíny a muzeum soli, projížďku lodí na Egatské ostrovy, což jsou vlastně tady top 10 nejkrásnějších pláží Itálie, se nachází zrovna přímo tady u nás. Cestovať sa dá, my sa snažíme v našej cestovke objaviť tie skryté poklady. Nebudeme sa tlačiť medzi turistami, nebudeme medzi ostatnými, pôjdeme skôr niekam, kde budeme medzi prvými a keď sa to stane hit za 10 rokov, my budeme zase niekde inde.